dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji učivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji učivě. Určitě jste nepřelídli, máme teď takovou nehodu s posledním projevem pana prezidenta, kdy byl zase lehce až středně až těžce vulgární v rádiu, kde použil výraz zmrh hvězdička di a já to říkám, jak to píšou v novinách. Stalo se to teda po tom, co v tom samém rádiu předtím řekl hvězdička da. A tak dobře, no tak je to prezident republiky, je to nejvyšší ústavní činitel, má takový zvláštní způsob vyjadřování. Já bych vás rád upozornil, že to je vrchní velitel ozbrojených sil naší armády. Tak bych ho neprovokoval, nebo by to jako nemuselo dopadnout dobře. Musíme se s tím jaksi analyticky vypořádat a do toho furt čtu, že to slyšeli děti a tak dále. Tak prosím vás, víme, že to je určitá zvyklost pana prezidenta. Dělá to zaprvé jenom ve veřejnoprávních médiích. V těch komerčních to nedělá. Takže když budu vědět, že má mít prezident republiky projev ve veřejnoprávním médiu, no, tak už si dám bacha, že jo. To znamená děti z baráku, případně vyndat ten přijímač, vypnout to nebo něco. Budu si to hlídat. Druhá věc je, že když už na to dojde potom, no, tak samozřejmě to dítě, znáte to, on si to pustí vedle v pokoji, tak vypnout proud. Vyhodím jistič a mám klid, že po dobu toho projevu se to dítě to nezaslechne. Pak, když jsou ty zařízení jako školky nebo družiny nebo tak, tak taky. Tak ředitel školy to vypne po dobu prezidenta s tím, že se pak dozvědí, o čem pan prezident mluvil. Na druhou stranu, já bych v tom zas neviděl takový problém, už jsme se dostali z horších věcí a sledujte to pozorně, protože je možný, že pan prezident, kdyby přestal být takhle jaksi jadrnej, jak bych to řekl slušně, tak by to mohlo znamenat, že se necítí dobře. Tak, pan Odvárka je tady. Je, zprávy dneska nebudou, protože se bojíme, aby tam nebylo něco zprostýho. Tak.